Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak si můžete přidat mapu do hry GTA 5 online. Nejprve půjdeme na tuto stránku, odkaz bude v popisku videa a tady se přihlásíme k našemu účtu. Pokud hrajete na Xboxu nebo na PlayStationu, tak si tady vyberete PlayStation nebo Xbox. Pokud hrajete na počítači, tak si tady vyberete tuto možnost. Takže dáme tady přihlásit se a tady se přihlásíme k našemu účtu. Následně tady klikneme na Jobs a tady už si můžeme stáhnout konkrétní mapu. Nějakou si tady vybereme, klikneme na ní a klikneme tady na Bookmark Job a následně se otevřeme hru GTA 5 online. Po spuštění hry půjdeme do nastavení a v nastavení vybereme možnost online a kliknete nejprve na Jobs, poté na Play Job a dále kliknete na Book Market a tady vybereme tuto třetí možnost a už tady nalezneme mapu. Takže stačí si zvolit a budete ji moci hrát. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.